Ahoj, všichni zdravím. Slíbil jsem video ohledně víza na Kubu a nějakých základních informací. Vízum, teď budu mluvit o Praze, se dá teda pochopitelně sjednat na konzulátu. Ten je směrem, když se jede nahoru po Plzeňský od Anděla a zahne se doleva tam kolem toho autosalonu, nevím přesně ulici, ale jednoduše dohledáte adresu, je to vedle ambasády Saúdské Arábie. A občas je tam docela nabito, dá se tam zaparkovat, ale je to takový makový, po případě, když tak v ulici vedle, když to projedete jednou směrkou, tak se tam dá zastavit. S sebou musíte mít určitě pas, zkontrolujte si teda, jestli máte minimálně půl roku navíc, ještě než vám vyprší. Musíte s sebou mít letenku, i když tu někdy nevyžadujou. Určitě se musíte mít pojištění na celý pobyt. A zaplatíte teda, což je nějakých, teď se to trošku zvýšilo, přibližně asi 800 korun za turistický vízum. Teď je v Praze nový konzul, je to mladá slečna, je docela rychlá, spolehlivá, takže kdybyste i potřebovali zařídit třeba rodinný víza a tak podobně, tak musíte si vzít akorát sebou dokument o tom, že teda jako máte nějakého příbuzného a jeho iniciály a tak dál. Jinak je to na počkání a je to v podstatě bez problémů. Co se potom týče letu na Kubu, tak co si sebou můžete vzít, nemůžete vzít. No, tak trošku samozřejmě Kubánci nechávají dovézt všechno, takže nějaký jako strojový nářadí a podobné věci by vám mohli zabrat, ale je to otázka náhody. Spíš to třeba provezete, i když jsem tady potřeboval flexu a byl s tím trošku problém. A co se jídla týče, tak to taky kontrolujou. Každopádně nebojte si sebou, když tak vzít, já nevím, uherák, parmazán, žvejkačky, to není k jídlu, ale moc dobrý žvejkačky na Kubě třeba nejsou, takže jestli jste takový, že si rádi dáte žvejkačku, tak to si radši vemte sebou. To, o co si zbalit, to asi bude v příštím videu, ale v letadle dostanete papír, ve kterém budete vyplňovat, co s sebou vezete, tak tam nic nevyplňujte, prostě se jenom podepište, napište číslo svého pasu a všechny kolonky nechte nevyplněný. Prostě, jestli chtějí váš uherák, tak ať si ho najdou sami. Jinak, co se hlavně týče potom prodlužování víza na Kubě, to už je trošku komplikovanější, i když díky tomuhle videu si myslím, že vám to výrazně zjednoduší celý proces. Já jsem si to vždycky jako měl tak na 2-3 dny, jako spoustu jiných turistů tady, kteří z toho úplně šíleli. Zapamatujte si, nebo si napište, určitě sebou musíte vzít teda opět pas, musíte vzít sebou to vízum, který vám vystaví, musíte sebou mít to pojištění na celý pobyt, musíte sebou vzít případně letenku a musíte sebou mít pro turistický vízum 25 CUC, což jsou teda ty konvertibilní dolary, v úředních známkách. Úřední známky seženete... Čau, Rambo. Úřední známky seženete na jakýkoliv bance, ale zeptejte se rovnou radši u dveří, vždycky jsou tam portýři, jestli je mají, protože někdy je nemají, takže tam můžete stát hodinu v řadě jako pitomci a pak půjdete do jiné banky, kde to budete stát znova a už to začíná. Takže nejdřív se ptejte, jestli mají úřední známky, jmenuje se to SEJOS. 25 CUC en SEJOS. Když tohle budou mít, tak si vystojíte řadu, koupíte to, musíte to mít sebou. A ta šestá velice důležitá věc je mít sebou doklad o tom, kde jste ubytovaný. Takzvaná licencia de hospedaje. To znamená, že to vždycky ty domácí už potom ví, řeknete voj a prorogar visa, jdu si prodloužit vízum a potřebuju, and I need, asi se domluvíte v angličtině, papel para imigracion, papír prostě pro imigrační, jo? A oni to pochopí. Tady ten papír je důležitý, pokud byste náhodou byli, což se může stát, ubytovaný na černo, protože ne všichni Kubánci mají licenci, přesto vás třeba ubytujou, tak si tady to s nima domluvte. Prostě ten den, kdy, i kdyby to bylo ubytování jenom na jeden den, tak když jdete prodloužit vízum, tenhle papír se musíte mít, jinak vás vyšlou a půjdete tam znova druhý den. Co se týče imigrační, tak to je v každém větším městě, můžete prodloužit podle mě i ve Vinales,
jestli ne ve Vinales, tak určitě v Pina del Rio, v Havaně pochopitelně. Můžete prodloužit i v Santa Claře, můžete prodloužit v Santiagu, můžete prodloužit i v Havaně v jiných místech, třeba v Guanabaco a tak dále, kde je většinou méně turistů a netrvá to tak dlouho. S největší pravděpodobností budete prodlužovat přímo v Havaně ve Vedadu, kde ta imigrační je na 17. mezi, a myslím si, že to je mezi A a B. Je to úplně na začátku. V podstatě, když pojedete ze staré Havany, po 23. chytnete taxík společný za 10 pesos a necháte se dovést ke Copelia, nebo jak je Havana Libre hotel. Ať už budete kdekoliv, tak řekněte si taxík Copelia. Copelia je taková známá zmrzlinárna tady, takže když vás tam vyhodějí, tak určitě někdo vám poradí, kde je imigrační. Je to na 17. je 23., takže půjdete 21., 19., 17. a směrem jako na Vedado, asi 2-3 bloky a tam je imigrační. Je to vlastně zezadu pro turisty a je lepší tam být dřív ráno, protože je to prostě kubánský úřad a trvá to. A jestli tam nechcete strávit 5-6 hodin ve vedru, tak je lepší si přivstát, prohlídnout si, že máte opravdu všechno, co potřebujete, a jít do toho, protože jinak tam třeba budete stát 4-5 hodin, pak zjistíte, že vám chybí úřední známky nebo že nemáte tohle, takže tam budete druhý den, odevzdáte to, pak jako zjistíte, že vám chybí druhá věc, kterou vám ten den neřekli, že předtím vám řekli, že jenom úřední známky, ale ne, to ještě jako tady to o tom ubytování a tak dál, takže si to protáhnete na 3 dny. Takže tam uvidíte nejednoho turistu, který se tady na to nachytá a vypění. Tak bacha na to, ať to máte bez problémů. Čau, čau.